Tak, mám tady další video, opět unboxing, druhá část pyrotechniky, tentokrát to jsou pouze explozivní efekty. Nakupoval jsem to na Kolosus.cz, takže se do toho vrhneme. Takže nejdřív musím samozřejmě rozdělat obal od krabice. Ani můžu tu krabici otevřít. Takže rozdělám pásku, půjdeme na to. No, nejsou tady jenom explozivní efekty, ale je tady pár věcí. Takže tady jako první věc je hodně zabalený. Jsou škrkátka na petardy. Dále tady máme mini black petard. Petarda od firmy Pomoc Ostrava. To byly Classic Trading. Tohle to vypadá, jsou fakt malinký. Se zapalovacím knotem. Mám tu dva balíčky. Dále tu máme dvě balení 70 ranového koberečku. 5x70 ran na společné zápalnici. Tady jsou tady toho dva balíky. Tak. Dále tady máme dýmovnice Čmoudík. 104 různobarevné dýmovnice. Červená, zelená, modrá a žlutá. Tak, dále tady máme Black Petard Classic. 60 kusů, to musím rozdělat. Takovýhle poměrně velkých balících. Jestli je po 20 nebo po 30, nevím. A v těchto krabicích je 60 teda. Tak, dál tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 balíků pirátů. Myslím, že to jsou piko piráti by to měli být, nebo ti menší. Dál tady máme mega petardy, dva balíky od firmy Panta. Dále tu máme další mega petardy, tentokrát od firmy Pomoc Ostrava, neboli Klasek zase. Myslím, že tohle jsou ty škrkací megy, jo, jsou to vony. Takhle to vypadá. Se na ní těším. No a tady máme a poslední věc, že jo? Tady ještě je teda už nic. Poslední věc, co tady mám, jsou petardy Doom Boom. Velmi silné, kvalitní petardy. Zabrovské petardy. 5 gramů složí by to mělo mít. A mělo by jich tam být celkem 20, pokud se nepletu. 6, 7, 8, 9, 10, 20, jo. Tak, krabice odklidím, ale tu teda použiju. A
tady ty letáky v tom dostávám pryč, protože to slouží jako papírová výplň. Já to ty krabice narvu zpátky. Se mi tohle to podaří vytáhnout. Můžu po nás do sběru někam. Vyhodnu tím do šuplíku asi pryč. Ještě tady je něco dalšího. Tak, to sloužilo jako papírová výplň, protože ta krabice zase trošku větší než ta pyrotechnika. Kolik mám ještě minut? 17, dobré. Tak to možná hrála dlouho. Tak toto strčím. Kolosus. To je normálně mají tu nabídku všeho možného. Se vypadá techniku nějakou možná, uvidíme. No nic. Tady je zřejmě lístek. Mělo by to být ono. A takže to je ono. List. S popisem, co to obsahuje a za jakou cenu. Tak, my vytáhneme teda ještě tu první část. Aby to bylo všechno dohromady pěkně, jak se naše sbírka rozrostla. Řekl bych, že už je to skoro finální verze, teda toho, co mám jako na Silvestr. Myslím, že to je toho rekordně nejvíc. Tak, začneme teda kulovýma a válcovýma půlma quest, které už známe. Au. Tak, ty byly nejdražší položkou na seznamu. Dále tady máme teda, když už tady mám ty dumbumy, tak je tady strčím. Pak tady máme teda 3 balíky bombů. Ještě posunout. 2 balíky labomb. Tak. 3 balení dělové rány. Jedno balení Black Petard, jedno vybalení Black Petard mini. Dýmovnice Čmoudík. Piko Piráti 600 KS. Mega Petardy, tady by jich mělo být podle mě 50. Takže 50, tady by mělo být po 20, ale toto nebudu rozdělávat, protože ty jsou zdělány ve folii. A 2 balení teda 70 raných koberečků. Takže takhle to celé dohromady padá. Myslím, že tohle už je skoro finální verze. Jestli teda ještě přibude něco, tak to bylo jenom jedny rakety, jedna sada a pár zímanek. Není teda, jak to do těch hranic odtáhnu, protože do ty krabice to asi všechno nevejde. S těma kulovkama. No, kulovky strčím do batěho, to nebude problém. Tak, no a vlastně ještě jsem zapomněl, to není ještě všechno. Že k tomu totiž jsou tady tyhlety. 200 těchhletech pirátů. Dvojraných, klasických. To je v těch krabicích bílých. Takže ještě tohle to k tomu patří. Takže takhle, teď je to kompletní. Myslím si, že to je toho fakt rekordně nejvíc. No. Doufám, že to všechno se povede a že bude parádní. Tak to bylo zatím všechno a jestli to něco přibude, tak natočím potom už kompletní sbírku a další věci, které přibývají, už natáčet nebudu. Protože tenhle ten díl je si myslím hodně dlouhý. Takže se loučím.